Reprezentace, to nejsou jen zápasy, tréninky a videorozbory. Občas hráči musí být k dispozici také sponzorům. Kvarteto hokejistů se tak před Channel One Cupem proměnilo v herce. Natáčel se reklamní spot pro nového partnera českého hokeje. V hlavních rolích Dominik Kubalík, David Kempf, Robin Hanzl a Tomáš Pavelka. Oblíbený film? Asi Žhavý výstřely. Vyloženě nějaký oblíbený, mám jakoby, jak říkám, rád ty akční. Buď podle skutečné události nebo nějaká komedie, tak já nevím, třeba Trestnou lavici řeknu. Tak já jsem vždycky měl rád Star Wars anebo nějaké sci-fi, takže něco od Marvelu teď. Natáčení moc velká zábava není. Jako první se pod objektivy několika kamer postavil Robin Hanzl. Tak jako moc pohybu tam nedělám, takže je to takový spíš statický, no, ale pro mě je to nová zkušenost, takže jsem se překvapený, kolik vlastně času strávíme a podle mě z toho bude tak 5-vteřinový shot. Další do party Dominik Kubalík jako jediný z herecké hokejové čtyřky už podobné natáčení zažil. Před sezónou jsme natáčeli vlastně to video pro Plzeň s těma Indiánama a tanečky a u ohně taky ty věci a o to příjemný trošku delší, teda než jsem předpokládal, že to bylo vlastně do noci, ale dobrý. Všichni čtyři herecké řemeslo samozřejmě nejvíc odkoukali při sledování filmů. Někdo v kině, někdo raději doma u televize. Tak do kina chodíme docela často s přítelkyní, takže třeba nevím, dvakrát za měsíc, třikrát se tam určitě zastavím. Tak abych řekl pravdu, tak do kina úplně moc nechodím, spíš si pustím film jakoby doma, ale řekl bych, dejme tomu jednou, dvakrát do měsíce jakoby do kina. Já spíš si podívám doma nějaký film, než abych chodil do kina, tak vím, že jsem nedávno teďka byl, takže možná tak dvakrát, třikrát do roka se tam dostanu. Já taky to kino moc se tam nedostanu, radši doma něco a se podívám, takže asi čtyřikrát do roka třeba. Profesionální herci se dokážou rozbrečet na počkání, grimasy střídají na lusknutí prstů a takhle to jde hokejovým hercům. Tak můžu to zkusit, no. Dám do toho všechno, ale nevím, co z toho vznikne. Já určitě ne, to se furt zmiňu, to nejde. To prostě nejde. Já se umím, jako, když se trošku uklidním, tak můžu být jako takový jako vážný. A to je všechno. Nový reklamní spot s hokejisty v hlavních rolích uvidíte v médiích už za pár týdnů.